Terko, na úvod mistrovství se tam máte jeden bod. Jaký to je podle tebe vklad po tomhle zápase? Já si myslím, že to není špatný, ale určitě trochu zklamání je. Chtěli jsme je porazit samozřejmě a trochu jim to taky oplatit vlastně po té Aroze, po té kvalifikaci. Bohužel se to nepovedlo. Myslím, že z velké části je to hodně kvůli těm oslabením a je to takový rozkouskovaný ta hra. No, samozřejmě zase jsme ve třetí třetině dostali vyrovnávací gól a pak až do nájezdu a tam už to bylo buď a nebo. Říkali k vám k těm vyloučením trenéři něco, protože jich bylo opravdu hodně? Tak určitě říkali, ale já si myslím, že prostě když jdete jakoby naplno do souboje, tak je to náhoda, že zrovna, já si upřímně myslím, že ty Švýcarky hodně padá, jako, že když tam jdeme v plné rychlosti, tak oni prostě snadno upadnou a rozhodčí to bohužel píská. Dlouho jste vedli 1-0 po tvým gólu, můžeš se k němu vrátit, protože takovýhle gól se často nedává. No, to nedává, bylo to takový náhodný, jejich gólmanka se to snažila vyhodit, nahrát to na jejich beka a já jsem vlastně brusela přímo jakoby k tomu puku a náhodně jsem ho zachytila a pak jsem se to tam snažila dát do prázdní brány. Upřímně jsem nevěřila, že to tam padne, protože to bylo asi přes dva hráče, ale naštěstí to tam nějak prošlo. Stav 1-0 není až tak obvyklý. Věřili jste, že ho udržíte tentokrát? Tak já si myslím, že určitě, tak vždycky musíme věřit, že to udržíme, že to vyhrajeme. No. Bohužel po ten jeden gól chce to víc dávat góly a víc jít do té koncovky a to nám chybí pořád. Zápas rozhodovali až nájezdy. Věřili jste si, anebo jaká byla atmosféra na stříhačce, protože jste bohužel nedali ani jeden gól z pěti nájezdů? No, tak já si myslím, že ty nájezdy jsou takový, jak komu to prostě sedne v tu danou chvíli. No. Bohužel tenhle zápas to nikomu moc nesedlo asi a gólmanka taky si myslím, že jich podržela je a bohužel. Myslíš si, že šance na čtvrtfinále jsou pro vás pořád otevřený? Já si myslím, že určitě. Jeden zápas nic nemění. Myslím, že další dva zápasy můžeme vyhrát a získat další body a vůbec bych se tím nějak teď netrápila.